Se zkouškovým obdobím se pojí hodiny práce u počítače nebo pročítání knih a studijních materiálů. Jaký dopad může mít studium na zdraví studentů? Jediné, co pociťuji, je asi bolest zad. Jsem tady teda 3 měsíce, ale za tu dobu jsem teda občas měla nějaké bolesti, hlavně teda za krkem, protože se většinou učím vležet. Mě vůbec nic nebolí, jenom mě bolí na duši a kvůli tomu musím pít rum. V rámci fakultní nemocnice Olomouc funguje klinika pracovního lékařství, kde se léčí nemoci způsobené výkonem povolání. Můžou si sem zajít i studenti? Přišel tady jednou student s písařskou křečí, ale je to výjimečný. S pedagogickým by mohli přijít s problémy, třeba které by se týkaly hlasivek. Kliniku pracovního lékařství navštíví denně zhruba 30 pacientů. Většina z nich je léčena ambulantně. Než jsem onemocněla, tak jsem dělala v železárnách, vážila jsem si vlastně materiál, jeřáby nebo co bylo potřeba, tak jsem řezala a přenášela rukama. Já mám vlastně tenisový loket. Povolání jako brusič nebo lamač kamene patří mezi nejrizikovější. Ohrožení jsou ale i zubní laboranti, baletky nebo členové orchestru. Nedávno vyšla elektronická publikace o onemocněních pohybového aparátu. Je cena tím, že dává nahlédnout do těch pracovních prostředí, kde ty nemoci z povolání vznikají. Pokud nemáte rádi nemocniční prostředí, doufejte, že jste si vybrali takový studijní obor, ve kterém vám žádná pracovní onemocnění nehrozí.